televize R1 vás zve na běžecký závod pro celou rodinu Běh pro úsměv. Jedná se o charitativní běh proti obezitě, který se uskuteční v Pelhřimově v sobotu 27. května. Těšit se mimo jiné můžete na vystoupení Ondřeje Havlíka, skákací hrad, malování na obličej a mnoho dalšího. Výtěžek z celé akce bude věnován nadačnímu fondu Julinka, který bojuje proti dětské obezitě. Registrace online na www.běhprousměv.cz. Chcete ekologické a zároveň ekonomické vytápění? Seznamte se. Firma Step Trutnov vám pomůže snížit náklady na teplo až 4x. Naše kotle spalují veškerou biomasu a jsou vhodné pro zemědělské podniky, obce, školy, nemocnice, hotely a další jiné objekty. Bližší informace a další produkty najdete na našich stránkách www.steptrutnov.cz. Nadešel čas pro pravé barmanské profesionály. Rozjeďte tu nejlepší barparty s exkluzivními likéry od Fruko Schulz, Jindřichův Hradec. Není proč dělat kompromisy. Měníme chuť v ten pravý prožitek. Nové likéry od Fruko Schulz, Jindřichův Hradec. www.fruko.cz. Správci hradu a zámku řeší EET. Předškoláci půjdou k zápisu později. Právě začínají nové minuty regionu. Vítejte. V tomto týdnu startuje druhá vlna elektronické evidence tržeb, avšak má to nejedno úskalí. Například správci hradu a zámku mají velký problém. Na mnoha místech chybí přívod elektřiny a tudíž se zavedení systému dost komplikuje. Například hrad Dívčí Kámen. Nejbližší zdroj energie je vzdálený 6 kilometrů. A to není jediný zádrhel. Zavedení elektronické evidence tržeb sebou nese i zvýšené náklady. Většinou se jedná okolo 30 tisíc korun ročně a vzhledem k tomu, že mnoho objektů funguje jako nezisková organizace, nemají ani možnost odečít si částku, za kterou je potřeba pořídit tiskárnu. Pro televizi R1 jich Martina Brožová. Letošní předškoláci si na svůj zápis do první třídy počkají o něco déle. Předchozí roky se zápisy do prvních tříd konaly vždy během ledna. Tentokrát půjdou děti až v dubnu. Cílem je získání vhodného času k ověřování školní zralosti dítěte. Rodičům tato změna ve většině případů nijak nevadí. Opačný názor ale mají ředitelé základních škol. Hlavním důvodem nespokojenosti je to, že není přesně dán termín ukončení odkladu a to blokuje možnost jiným dětem nastoupit do školy. Pro televizi R1 jich Martina Brožová. Pro dnešek se s vámi loučíme, mějte se krásně a já se těším na viděnou opět příště.